Opět vítejte na utajované základně, na místě se zvýšenou koncentrací kartridží. Dalším, kdo používal kartridže, byl Commodore. U VIC-20 to mělo význam z několika důvodů. Jednak nikomu se nechtělo nahrávat zdlouhavě z kazeťáku. Druhák, ten počítač měl 3,5 kg ramky. Kartridž mohla obsahovat romku mnohem větší, čili hra mohla být rozsáhlejší, komplexnější, než by se vůbec bylo možno do ramky vlezlo. Byť se software pro VIC-20 v dnešní době distribuuje na diskových imidžích pro zařízení využívající SD karty místo původních disketovek. Přeci jen nějaké ty multi-cartridge vznikaly anebo vznikají. Jako jinde i zde se vyskytují nekompatibility PAL versus NTSC, například u této jinak vynikající hry Capture the Flag. Zatím nevím o tom, že by ji někdo dopadu předělal. Toto je Mega Card, poněkud starší cartridge. Dnes již prakticky nesehnatelná, jenom z druhé ruky. Někdy v tom roce 2010 nebo tak nějak obsahovala prakticky veškerou tehdy dostupnou programotéku jak her z cartridge, tak distribuovaných původně na kazetách nebo disketách. Sbírku utilit, samozřejmě novější tituly vzniklé po jejím vydání, jako je například Doom pro VIC-20 a podobně, hold neobsahuje. Seznam obsažených her je opravdu úctyhodný. F, G, H, V, E, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, T, V. A to jsou jenom hry vydané na kartridžích. Toto jsou diskové a kazetové distribuce. Asi nejnovější, co kartridž obsahuje, je demo Robotic Liberation. Tyto hry jde spustit hlavně proto, že obsahují automatickou konfiguraci rozšířené paměti, takže se můžou spustit i s rozšířenou pamětí a nejste odkázáni na holý VIC. Podobných rozšíření existuje samozřejmě víc, například Final Expansion 3, které v sobě dokonce může zahrnovat i vlastně diskové zařízení s SD kartou. To, co vidíme, je Penultimate plus cartridge, která se vyvinula z původní penultimátky, je to mnohem novější záležitost. Je tu hlavně kvůli konfiguraci paměti, kde si můžeme poměrně detailně nadefinovat, jak chce mít paměť organizovanou. Její softwarový obsah není tak bohatý. Obsahuje toho mnohem méně než Mega Card, nesnaží se být úplnou sbírkou dosud vydaného softwaru. To ani není nutné, protože počítá v podstatě s tím, že se stejně bude nahrávat z SD karty většina titulů. A opět ani zde Doom nebo The Keep nenajdete. Není tedy moc divu, že se kartridže snažili použít i u Commodore C64. Zvláště pak v poslední době, kdy se po vzoru jiných snažili z počítače udělat herní konzoly a nabízet i těm, kteří si počítač samotný ještě nekoupili. A to nepočítám poněkud zvláštní kartridže, jako třeba The Final Chess Card,
která, jak vidíme, mělo jít o šachy, pro urychlení výpočtu obsahovala druhý rychlejší procesor. Final Chess Card, podobně jako Final Cartridge, se dala ovládat myší. A podobně jako ona obsahovala menu a okna. V nedávné době ovšem vznikl titul, který si kartridžovou verzi zaslouží mnohem víc než jiné tituly. Ano, Prince z Perzie, a opravdu se své kartridže dočkal, i když je to malosériová výroba. Kartridže se zapojují samozřejmě při vypnutém počítači. Portována se znalostí původních zdrojáků a je to na ní znát. Samotný průběh hry tak známe z jiných platform, zejména z Apple 2. Jak nám zapnutí prozradí, jedná se ve skutečnosti o maskovaný Easy Flash. Pro ty, kdo by nevěděli, co je Easy Flash, tak je to toto. Programovatelná cartridge s velkou pamětí pro mnoho obsahu. Proto se tam vejdou takové dlouhé hry, jako jsou ty LucasArtovky, Perský princ, anebo se tam vejde spousta malých her. A tady jich máme celou sbírku. Thank you.
ale i jiné starší tituly si vysloužily svou cartridge verzi. Původně se distribuovaly na disketách, jsou od slavného LucasArtu Maniac Mansion a pokračování Zack McCracken. Cartridge vložíme do počítače. Jde o upravenou verzi, která ukládá místo na disk do paměti v cartridge. A cartridge obsahuje obě hry. Opět jde o maskovaný Easy Flash. Tady máme právě Safe Game Management, dokumentaci a možnost výběru jedné nebo druhé hry. A to už je hra, tak jak ji známe z disku. Ovšem nahrávání bude o něco rychlejší než z té komodorácké disketovky. Teď se můžeme přesvědčit, že cartridge opravdu obsahuje obě hry. Jak vidíme, úvodní výběr obsahuje hudby z té které hry. Zatím máme intro bez hudby. A toto už je intro se zvuky. Thank you.
teď už nám začíná samotná hra.